Čau čau, zdraví vás koncovšu druhého dílu z naší epické série Tanková výprava. Jako první bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste tam prostě dali nějaký lajky a napsali mi nějaký pěkný komenty, za což fakt děkuju, protože jsem si říkal, že nevím, jestli vás ta série bude bavit, jestli to rozjedu pořádně jak mám a jestli to bude fajnový, ale jak je vidět, tak to docela fajnový bylo a takže za to vám fakt moc děkuju a my už se vydáme hrát, protože nás čeká velká cesta do levelu, no, řeku to takhle, jako jednodušejc do levelu 15, hele, to je nějaký horďák, Taurem Pala. Do levelu 15, protože tam se nám právě otevřou ty dungeony a jak si sledujete Hunter Story, tak jistě víte, že tam moc dungeony nechodím, protože je to strašně nadlouho a za damagera to aj trvá prostě a za tanka jako je to takový OK prostě a pohodový, že jo. No ale tady už jsme si teda splnili náš účel a vydáme se semkon, si tady splnit nějakého dalšího kvestiáka. Tak co nám nabídneš? Accept, no tak ukaž. Dobrý, máme tam jen dojít, takže mezi tím vám něco popovídám. Já jsem možná na konci minulého dílu říkal, co vám řekl mezi tím, že jo? Ale já už si to zase nějak nepamatuju. Ale každopádně. Tanka jsem teda nehrál. Ještě. Pala. A doufám, že to jako nějak trošku půjde, protože za Vara a za DKčko jsem jako tankovat docela jde. Teda za DKčko je to mnohem lehčí, jak za Vara, musím uznat. Ale jako i za to Vara se to dá, i když občas je to takový jako na palicu, když ty lidi se dělají to, co jsou. Ale každopádně za toho Pala nevím, jak to bude vypadat. Doufám, že to bude nějaký v pohodě a možná vidíte tady čas 10:54, ale to je vlastně jedna z dopoledne a je to protože je dneska čtvrtek, státní svátek, co je to vůbec za svátek? Státní svátek, den vítězství nebo svá, nevím. A mám volno, takže jsem se rozhodl, že pro vás to je ta úplně nejlepší chvíle, kdy pro vás natočit nějaký super videjko. Taky se bohužel musím jít v pohodě učit, ale to teď vás vůbec nemusí zajímat, jo. No a máme tady zajímavou nabídku šildu, kterýho si samozřejmě berem. Tak šup, pojď, accept. Jak vidíte, je tady dost quest Dark Moon Fire, on je tady Dark Moon Fire. Zajímavý. Tak všecko to přijmeme, ať máme z čeho čerpat. Tady někdo dueluje jako o 106. Aha, to není duel. Zuhordiáci. No. Přijmeme tu všechny questy. Hele, Paladin Trainer. Nenabídneš nám něco třeba? A. Super. Tak, máme nějakou auru na armor. Čeká, tady je nějaký. Jo, to je tady až. Tak. Ježíš, to je samý takový chození, kecání. Do Stormwindu ti teď fakt nepoletím. Na to se můžeš. Na to mi... To mě můžeš. Víš co? Políbit. Zprávy žádné nemám, pěkné. Tak co ty Inkeeper? Tady k Inkeeperovi ještě zajdeme. Tak, čekaj, co si vybereme. A, tak samozřejmě tohle, že jo? Tak ještě tady máme nějaký quest. Jo, tady ještě, já jsem pes slepej. Kobo Candles, pak tady máme nějakou blbost. A co ještě, už nic, paráda, už nic. Ježiš, už jsem si chtěl nasazovat mounta, ale bohužel, ježiš Maria, já to dělám, tyjo. Co to je, on ty zabíš lítáka? Ještě nějaký magor. No, to je jedno, nebudem to řešit. Já teda za horďáky hraju taky, ale prostě všichni jsou to magoři stejný, že jo. Jestli je to Horda nebo Aliance, prostě jsou to stejný magoři. Já teďka už nevím, jak se dělalo. Jak se dělalo takový to sakra. Jak se dělalo, že vlastně nad těma postavičkama máte ty HPčka, že třeba takhle máte. Ježíš, tady zrovna nic není. Ty máte tohle borca. Či jak to kombat? Aha, jo. Jo, takže taky to chci, hele. Ty, jak se to sakra dělalo?
Sakra. To mě štve, protože já... Sakra. Já nevím, jestli víte, co myslím, ale jak nad tím doděláte ty HPčka. Co to... Jak se to dělalo, sakra? Jo, takhle, super. Tak, víte, co jsem myslel, tady to, nad ním jsou také ty životy. Já jsem na to zvyklý, protože ono se mi prostě tak pak líp XP. A já jsem vůl, protože jsem tohle banditu vůbec musel zabít a to je jedno, děj. Tak. A taky si můžu nasadit náš štít, který jsme dostali. Bristy, který jsme dostali. Handky, který jsme dostali. Back, který jsme dostali. A to bude prozatím všecko. Hele, proč tohle nemám jako na sobě? Aha. No fajn. Mě asi hrabalo v palici, to tak vidím. No. Co mám, level 5? Jako level 5, už nevím, nevím, co to nedělo všechno uděláme, protože ono už to expení není tak rychlý, jak to bývalo. Že jo? Určitě vidíte. A já jsem... Mohl bych si udělat aspoň dneska osmičku, sedmičku, až příští díl už máme desítku nějaký ty talenty. A je fakt těžko říct. O, výborně level 6 tím, že jsme dělali Discover. Paráda. No ale já každopádně, já teď půjdu do jeskyníky. Protože v jeskyni se toho mnohé dozvíme, ale bohužel ještě nemám heal. Ježiš, tady seš. Bohužel ještě nemám heal, takže se nemůžu healit jako ten, takový ten srabík. Ale to půjde, ono je to lehký zatím úplně. Tak pojď, pojď, zab ho, pojď. Dalšího dáme, pojď. Tak, paráda. Jde to jako docela rychle, ale za toho Huntera to stejně jde rychleji, ale nebojte se, já budu točit, se budu snažit obě série točit stejně, každopádně tahle bude pro mě tou samozřejmě delší cestou, protože jsem teprve na 6 a Huntera musím teďko nějaká 30, že jo? Ale to je jedno, prostě záleží, stejně to hraju tak jako pro zábavu a doufám, že to někdy dotočím, protože už mám připravený. No a prostě takový překvapení, jo, ale to vám nemůžu ještě prozradit, protože to je fakt až za dlouho. A já teda pevně věřím v to, že aj získám víc těch odběrů, protože si nemyslím, že nahrávám jako až tak špatně a doufám, že nějaký ty lidi přibydou. Já zase moc nevím, jak se prezentovat na tom YouTube. No to taky je úplně lehký, jako prostě já nevím, jak ty hlavní let's playři to udělali, protože já si myslím, že oni hlavně se proslavili tím, že byli jedni z prvních a neměli až takovou konkurenci, jak je to prostě dneska. Dneska máte obrovskou konkurenci a strašně moc lidí prostě točí jak já. Ježíš Maria. Strašně moc lidí točí Vovko, jak já, Minecraft a nevím, co všechno točí a dneska už je to fakt těžký se upíchnout. A hlavně ještě si taky myslím, že hrozně moc lidí se na to vykašle, když hned nemá 1000 odběrů a 250 000 zhlédnutí. Je takových lidí 90% let's playerů a proto já fakt doufám, že u toho vydržím, jako už jsem teďkom pauzu měl a dost mě to taky mrzí, protože fakt nechci jako s tím jen tak skončit s tím nahráváním, ale jo, mohl jsem vám trošku rýmu, ale jako nevím, no, co mě třeba jako ne se stane, ale spíš jako před co bude v budoucnu, že jo, taky na nebudu mít určitě jako strašně moc času. A to já vás určitě budu informovat a doufám, že to ještě někam dotáhnu. A... Tady ty chodí spolu jak nějaký přiteplený bratři a... To mě trochu štve, protože si tady nemůžu dodělat questíky, no tak. Utíkáme s naší humankou.
tady na to pěkné políčko, kde si splníme questíka. A nahrávám už 9 minut, to se mi vůbec nezdá. Ten čas letí jak potrefený. Tak, tady je to takový ten quest, že si máte pokecat s nějakýma babkama tady. Nebo něco takovýho. Jo, takže tohle asi nepotřebuju zatím, že jo, many mám hodně. Jdeme si pokecat tady z Mabel, nebo já nevím, jak se to čte. Tak, Young Lovers, tak pojď. Díky. Pardon. Nevím, z čeho kašlu, protože kašílek dneska nemám. Tak pojď. Pojď, Gerarde. Jaký je low level? Já ti dám low level. Aha, to je nějaký trapný quest. No, a jdeme na další farmu si pokecat s další babou. No, tak to je fakt paráda. To tady se, jako budu běhat jen jak potrefený a hledat nějaký baby, jak to asi neudělám ani možná tu osmičku dneska. No, kdyby nám nevezli na ty koboly, tak je to hned rychlejší, že jo, ale... Tak co se dá, já musíte počítat s tím, že tady hrajou ty lidi, jako já kdybych hrál sám, tak už samozřejmě nadávám, a když jsem let's play, tak jako se budu chovat, jako že jsem slušnej, že jo. Protože já fakt jako jsem strašně slušný. Teď jsem dal unlock, sakra. A, tak. Chci trošku zvětšit ten chat, protože já to nemám rád, když je to malý. Pak tam predlice vidíte. Jako ne, že bych to zase tak často četl. Ale prostě je to lepší, když je to větší. No tak. No tak. Pojď, humanko. To zase než budeme mít level 20 a než budeme mít level 40. No, expící série jsou jedny z nej... ne z nejhorších, ale... jedny z těch nejdelších cest, protože když natočíte nějakoukoliv... třeba, já nevím, dungeonovou, i když... no, já nevím, jaký moc se točí jiný série na WoWku, protože... jako zrovna tahle... mně přijde taková jako nejlepší a určitě je dobrý mít úplně všechno z toho expedí na kameře, nemám rád takový ty let's playery, který prostě natočí level 5, pak v dalším díle už mají 15 a v dalším díle už 30, to prostě není ono, musí být všechno na té kameře. Jako ne, že bych vás odsuzoval, to ne, ale... ale prostě mi to také přijde lepší, ale každý má na to svůj názor, že jo? A proto to taky je, kdyby měli všichni stejný názory, tak je to pak o ničem, že jo? Pak by všichni bavilo to stejný a byli by všichni stejný a bylo by to prostě na nic. Jo. Dostali jsme takhle zabítej princeznu. Prasečí princeznu. Taky zabijem, protože... máme tě na quest, promiň. Chudák princezna, neuděláme si s ní fotku, ne? Fotky se dělají možná tak s Illidanem, když ty už taky někdo teď, já teďko nedávno jsme byli Illidana. A někdo se si už ani fotit nechtěl, dali jsme ho ve čtyřech lidech a... už to není prostě ono. No počkej ale. Mám vzít sebe nějaký kolár, nebo co? Počkej. Jo, to je tak, když nečtete questy, že jo? No jo, no. Brass kolár, a kde to vám asi jako bude tebe vzít? Ježišmarja. Brass kolár, a kde to vám jako bude tebe vzít asi? Počkej, takže kill princess, grab her kolár. Then bring it. A jak to mám asi ty? Ještě takovýhle questy fakt miluju. Upřímně fakt miluju. Kašlu na to. Jdu si splnit. Ježiš. Tak jsem se hezky otočil. Jdu si splnit ty koboldy. Jako šlo nějaký kolár. Nevím, jestli je to nějaký zabugovaný nebo něco, a nevím. Jako, taky bych si to rád splnil, že jo, ale... jak vidíte, očividně to moc nejde. Mně se s tím nechce štvát ve videu půl hodiny zkoumat, co je to za quest, ale... třeba se pak ještě kouknu, nebo... nebo třeba kouknu... no, to asi ne, spíš se kouknu na Ice Forum, jestli třeba tam nepíšu, že je to nějaký... zabugovaný, nebo jestli prostě třeba ta mobka jenom to nelootla teďko, to je možný, všecko je možný, že jo, jsme přece na free server.
A tím si rozhodně nemyslete, že mám něco proti flíčkům, protože já tady hraju, jinak bych tady nehrál. A nechce se mě platit za ofík, protože na to ani... No, nemám. To bych na to jako bych možná měl, ale... Je to, mně to přijde prostě zbytečný, no. Si je nehraju tak často, nejsem takový ten závislák wolfkář. Je jako pore, že jo. Pore. Šamiku, tak šamiku, ty si tady šamikuj. Je, yeah, miss. Proč neinvituješ do grupy a nedat expim s někým? Tak jo, no. A vidíš, teď máš loot, ty, no. Jejda, jako... Prostě nedat expim s jinýma lidma. Protože pak vám akorát berou ty expy, no. Ty jsi zase zamyslel, cobble mining metal, to jsem rád, to fakt jsem úplně potřeboval, jsem fakt teď potřeboval, jako. No a ještě k tomu mě bere ty. Questy temy, tak to je pěkně na hovno, to je pěkně na hovno. Co tady sakra dělá vědáct tolik lidí? Jak je to ono, tady všichni děcka hrajou, že jo? Ach jo. Ach jo, oni prošli celou jeskyni. Ach jo, ach jo, ach jo. No, a teď mě nezbyde nic jiného, než jen tady čumět. To jsem teda celý šťastný, no tak já tu jeskyni obejdu z téhle strany, že jo? A zabiju si tady své koboldy. Ježiš, doč, to si děláš ze mě, ty vole. Tak. Ještě aspoň, že jsou tady, no, ale já nemám rád taky ty questy, které děláte strašně dlouho, protože vám to bude někdo vyzabíjí. Tu grupu lívnu, sorry, ale... Ježíš, to je... sráč. Tak, dobrý, ještě potřebuju dvě. Ještě potřebuju dvě ty svíčky, jo, kendle svíčka. Ne, do prdele. Jo, počkej, tady ještě nahoře. Pojď, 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 kámo, pojď, pojď. Jsi můj kamarád, jo. You are my friend. You are my friend. You are my heart. You are my friend. Ne, taková písnička neexistuje, že jo. Tak počkej, děj, já si chci ještě brát tohle. Dělej, už máme 17 minut, no. Jako musím uznat, že i když to video má, i když na to narážím asi v každém let's play, ale prostě, že teďko, nevím proč se to na to začalo nahrávat strašně dlouho. A to mě docela štve. Protože pak... Je to strašně na dlouho. Třeba se to nahrává fakt 2 hodiny. 15 minut to je video fakt 2 hodiny. Jako možná je to i tím, že mám jako trošku pomalejší internet. Ale já si nemyslím, že mám až tak jako pomalej. Tak pojď, Billy McClure. A tak se to určitě nečte, ale to mě jedno, prostě nejsi žádný super angličtinář. Aspoň se udělal level 7, už máme i Holy Light. Tak až někdy bude mít volnou chvilku, tak si zajdeme do Goldshireu. A pak ještě si dáme tady Shunk of Bornmeat. To jsou takový ty prasata, ne? Tak pak ještě zabijeme prasátka. Ale to až dneska asi ne. Já si chci tu dělat ještě koboldy. A pak povalím... Let's play. No jo, no, ale jestli to taky někdy splním, jestli to nebude mít taky dneska nějakých 30 minut. Aspoň kdyby měli rychlejší respawn, ty vole. No a tady jsou ještě mrtví, no tak to je fakt super. Aha, tady ještě někdo... Tyjo, co tady dělá 15? Tak možná si skilluje. No jo, když... A proč nezveš do grupy, jako? Říkáš, daj expíš. Bože... Bože, za co? Tyjo, tady furt Aliance má nějaký nově založený gildy, nebo co? Nevím, to na hordě vůbec není.
No jasný, skill je mining, no. No mining. Oh, restoration. No ale já bych jako docela potřeboval z nich ty svíčky, víš co? Jako to je fakt hezký, že jsi mě přijmul do grupy, ale já nepotřebuju ty XP, ale ty svíčky z nich. A já ne, jak se musíme hord smířit s tím. No, stejně někdo bude pořád otravovat. Ježišmarja. Ježišmarja, objevte se, koboldi. Vyzývám vás, koboldi, abyste se objevili. Čáry, máry, fuk. A jste tady. Sakra, nefungovalo to. Neumím kouzlit. Nejsem mage. Kdybych byl mage, tak si je vykouzlit. Tak. A já chci svíčky. Já chci prostě svíčky. Já chci svíčky. Moje svíčky. Svíčky. Ne, zase nemám loot. Omg. Omg. Já chci jenom dvě svíčky. Sakra. Už je neštvi. Tak. No. Ještě jednu svíčku chci. Už poslední. A pak ten úmorný quest ukončím. Ježišmarja. Tak ještě tady nahoře. Tak budem se modlit. Prosím, kobolde, lůtni, spíš dropni svíčku. Dobrý, tady jich je docela dost. To by mohlo být. Tak, pojď. Ne, tak ještě tady další. Ježíš, doč, já se s tebe fakt zblázním. Jo, je to tam, je to tam. A mezi tím se vydáme do našeho oblíbeného Goldshire, jakž máme teprve 21 minut, tak nevidím důvod, proč to ukončovat. Jestli teď hned. Ukončíme to až v Goldshire. Tak jako další díl, to nebylo až tak úplně úspěšný. Čekej, já ho zabiju jenom. Neříkejte, že padá server, to bych se z toho asi, víte co. No ale to vypadá zajímavě, že? Vypadá to, že nám spadl server. A to je dost nepříjemný. Protože když spadne server v Let's Play, tak je to fakt sranda. No tak nic, no uvidíme v příštím Let's Play. Jak moc velký rollback jsme dostali, jako jsme na ISu, tak to bude rollback jak kráva. Každopádně, ten díl je u konce. Já se tomu fakt vážně musím smát, protože je to fakt sranda. Ten díl je u konce a určitě doufám, že se to vydrželi až sem. A děkuju moc za podporu, že odebíráte a lajkujete a komentujete, fakt je to čím dál tím víc. A fakt moc díky a uvidíme se u dalších videí, jak Stanka, tak Zantra. Tak s vámi loučím a čau čau a mějte se a příště už snad uvidíte ten rollback, jak to bylo strašně a budu je nadávat, takže čau čau.